Šest borovic, které mají padnout kvůli výstavbě kluziště, chtěla v pátek chránit vlastními těly asi 20 nespokojených mostečanů. Stromy, které rostou na prostranství u mosteckého magistrátu a tamního hotelu, dnes měly pokácet pracovníci mosteckých technických služeb. Protestní akci na páteční ráno svolalo sdružení Mostečané Mostu v čele s Františkem Rybou. Na místě také hlídkovalo větší množství strážníků. Odhodlán bránit borovice vlastním tělem byl i Mostečan Juraj Kováč. Nemám řetěz, tak se obejmu, budu u toho stromu, tak mi uříznou nohy, nebo já nevím. Kácení stromů se ale dnes nakonec nekonalo. Mostecký primátor Jan Paperega telefonicky účastníkům protestu totiž vzkázal, že celou situací se ve čtvrtek bude zabývat ještě městské zastupitelstvo. Ředitel, že akce končí, mělo by to být o týden odložený, jak slíbil primátor, no a zastupitelstvo se tomu ve čtvrtek bude věnovat. Tak si zatleskejte. Kluziště by mělo být zprovozněno 1. prosincový den, tedy v den zahájení letošních vánočních svátků v Mostě.